začátku můžete být zmatený, pocitovat mírnou úzkost, tik v levém oku, bodání na levém žebru a další příznaky toho, že jste MRTVI. Ano, chápete správně, že jste mrtví! Kamil Navrátil, 25 let. Stav nezadaný. Podřadná práce prodavače v novinovém stánku. Počkejte, jak tohle všechno víte? Našla jsem si to na sockách. Na zemi máme rozmístěno několik sedlických schránek, které jsou naprogramovány na to, aby byly schopny pojmout externí lidskou duši. Já vyhodnotím nejvhodnější schránku, do které vás pošleme. A na základě toho se dozvíme, kam s vámi.